I am Polygroid and you are learning at Impolygroid Channel. Enjoy and have a great time. Seriál NETFLIX. Dobrý den, vy jste pan Saturn. Neseme vám skvělou zprávu. Skvělou zprávu jen pro vás. Jestli jste pán Bíčkáři, tak v pána Boha nevěřím. Už dlouho. Jestli děláte sbírku, neobtěžujte se. Ne, o to nejde. Kde je? Zmizel mi. Cože? Měl jsi jediný úkol. Ty ses ani nenamáhala běžet. Tady Harry Saturn. Prosím, nechte mi vzkaz. Cassie. Zastavte. Detektiv Broom. Cassie. Harry tu ještě není. Nevěřím vlastním očím. Bez Harryho nebudu mluvit. Jistě. Řeknu vám všechno. Ale můžeme ho napřed najít. Dobře. Harry. Omlouvám se. Jsi v pořádku. Pojďte dál. Broom, promiň. Bujná fantazie. Kávu. Dáte si kávu. Tak, aby bylo jasno. Víckrát se neuvidíme. Jsem tu jen proto, abych ochránila svou rodinu. Řeknu vám, co vím o noci. Kdy zmizel Stuart. A pak zase zmizím. Nepokusíte se mě kontaktovat. Rozumíme si, dobře. Dohodnu to. Tak mluv. Jsem tady. Nevím, kde je Stuart Green. Když jste oba zmizeli, chodili jste spolu. Nechodili. Byl mnou posedlý. Stuart Green byl psychopat. Jo. Taky jsem si myslela, že je to dobrák. Ze začátku. Omyl. Sledoval mě. A zbyl mě a vyhrožoval mi, že mě zabije. Byl to blázen. Co se stalo? Našla jsem si někoho jiného. A Stuartovi se to nelíbilo. A ten někdo. Je Ray Levin. Jméno není důležité. Co Stuart udělal? Když se o něm dozvěděl. Udělal mi ze života peklo. Pohrozila jsem, že jestli mi nedá pokoj. Řeknu to jeho ženě. Ale toho jen víc rozzuřilo. Mohla jste jít za mnou. Nebo za jiným policistou. A co by policie udělala, detektiv? Věřila by striptérce. Nebo váženému otci rodiny. A ten večer. Kdy jsem zmizela. Jsem šla k těm rozvalinám u Vipers, abych na chvilku. Před všemi a před vším utekla. Když jsem tam přišla. Uviděla jsem skrvavené tělo. Byl to Stuart. Byl mrtvý. Vypadal tak. Nešla jsem až k němu. Abych zkontrolovala tep. Proč jste nezavolala policii? Jak by to asi vypadalo? Nenáviděla jsem ho. Byla bych podezřelá. Mohl jste to nahlásit anonymně. Jo, mohla. Ale nenahlásila. Utekla jsem. Změnila jsem si jméno. Začala jsem nový život. A od té doby už nejsem Cassie. Řekla jste někdy někomu, co jste viděla? Jenom vám. Teď. A Ray Levinovi. Broom. Ten, někdo, s kým jste chodila. Byl v té době kde? To nevím. Od té doby jsem ho neviděla. Věděl, že vás Stuart týrá. Ne. Kam jste šla pak? Irelevantní. Máme dohodu. Mohla jste se dál skrývat a neohrožovat. Svůj nový život. Proč ten návrat? Protože někdo Stuarta nedávno viděl. Kdo? Někdo, komu věřím. Neřeknu kdo. Slíbila jsem, že ho z toho vynechám. Kdy se to stalo? Minulý týden ve Vipers. Takže. Šla jsem ke Stuartovi domů. Něco tam nehrálo. Cítila jsem to. Jakoby žil ve sklepě. Vy jste se k němu vloupala? Ne, já. Tedy, podruhé v podstatě ano. To byl můj nápad. V zadní části sklepa. Jsou dveře. Jeho žena tam něco schovává.
Říkáte mi všechno. Dokud nebudu vědět všechno, nepomůžu vám. Tohle dal mému 11letému synovi. Nějaký muž s vyholenou hlavou. Vy máte syna. To se mi nelíbí. Udělám vše, co budu moct, abych ochránil vás i vašeho syna. K němu se nepřibližujte. Jsi ve VIPERS. Raji. Tady jsem. Udělal jste 372 kroků. Díky, že jsi přišel. Máš se. Váš denní cíl. Nahrávám si ten dnešní výkon do epky. A jak to jde? Dobře. Přibral jsem 10 kilo. Ty vole. Kámo, to z kasie je mi líto. Ale stejně ji nenávidím za to, jak s tebou. Vyběhla. Vždyť víš, tým Ray je nej. Jo, bylo to zvláštních 24 hodin. Proč? Já jen, nevím. Celé mi to prostě připadá. Nějak neskutečné. Uděláš pro mě něco? Dokážeš mi přes svoje kanály vypátrat jednu poznávací značku? O co jde? Byl jsem v lese. A viděl tam dvě puberťačky. Už teď mi to smrdí. A vím skoro jistě, že jedna z nich byla tehdy ve Vipers. S tím klukem, co zmizel. Kámo, tohle může být klidně moje máma. Vím, že to není ostrá fotka. Ale když jsem ji oslovil, tak se i s tou kámoškou vyděsili a utekli. Jasný důkaz. Nad slunce jasný. Proč by dvě puberťačky utíkaly? Před cizím chlapem, který je honí v lese. Vyfotil jsem tu poznávací značku. Zjistíš mi ji? Jasně, brouku. Pomůžu ti ty děti šmírovat. Hergot, přestaň. Takže Cassie měla Greena za mrtvého. Jo. Jenže to má háček. Někdo prý Stuarta Greena minulý týden viděl. Takže je mrtvý, nebo ne? Věříš jí? Jestli věřím, že je to psychopatický tyran. Teď už asi jo. Ale ona nám neříká všechno. Na to vezmu jed. Ta krev z těch rozvalin není Carltonova. Je to krev Gaje Tatuma. Tebe ráda vidím. Nejspíš to bude nadlouho naposledy. Jdeš se rozloučit. Musím. To je škoda. Ale asi nemáš na vybranou. Jsi v pořádku, Loren? Jo, dobrý. A co ty? Jak se má rodinka? Víš, co je nejhorší na rodičovství? Špinavé plenky. Myslím teď. Už jsou starší. Moje štěstí je závislé na jejich. Bývala jsem fungující dospělý. S vlastními emocemi. Víš, jak to zní? Jak? Jakože tě někdo zneužívá. To je přitažené za vlasy. Jo, nejspíš. Pusť to z hlavy, Cassie. Co? Myslíš, že nevím, čí to bylo místo? Viděla jsi ho? Jo. Krátce. A možná jsem mu řekla, že jsi mrtvá. Cože? Zazmatkovala jsem. Loren, zbláznila ses. Proč? Jsi už jinde, máš rodinu. Jen jsem se podívala na jeho místo. A ty hned, řekla jsem mu, že jsi mrtvá. Sice jsme se dlouho neviděli, ale znám tě jako svý boty. Ale neboj, nebudu tě soudit. Chceš si podělat život? Posluš si. Pořád pracuje jako fotograf. Dá-li se to tak říct. Nefotí snad porno? Ne. Ne, zlato. Porno je mnohem víc na úrovni než to, co dělá Ray. Co dělá? On je nájemný paparazzi. Je to přesně to, co si myslíš. Ale ještě smutnější. Max, kde jsi byla? Tady. Jen jsem se byla vyčurat. Lhářko, co? Dave, proklepni mi ty fotky. EXIF data, Photoshop, vždyť víš. Jdu na to. POHSEESHOVANI ZESNULI. Jestli Cassie mluvila pravdu,
Stuart Green se vrátil. A je to násilný psychopat. Mohl to udělat on. To je velká neznámá. Je tu někdo, kdo zná Stuarta i Gaje? Myslím, že musíme dát řeč. S Rayem Levinem. Jo. Začněme s lidmi. O kterých tutově víme, že jsou naživu. Plážové bistro. Můžu si skočit pro sendvič. Seamus měl při přebalování průjem. A já se zapomněla najíst. Věřil bys, že je možné zapomenout na jídlo? Měl to i v uších. Mají maminy od mimin právo kašlat. Na pravidla slušné konverzace. Hned jsem zpět. Pro mě s vajíčkem a sýrem, prosím. Loren, sraz po práci. Promiň, dneska nemůžu. Brzy. Ne. Vitačím, Loren. Příchozí hovor. Broom. Buďte struční. Nikdo nechce slyšet váš podcast. Takže stručně. Moc se mi líbíš. Škoda, že jsme nezačali dřív. Chci být s tebou, jestli o to stojíš. Neskrácená verze je delší. Ale tohle je jádro. Tak zatím. Ahoj, Loren. Jo, volá DS Broom, mimochodem. A žáč. Co? Vypadáš jako můj pes. Když se vychčije na koberec. Lezeš mi na nervy. Dobrý den. Detektiv. A. Detektivka. Smíme dál. Popovídat si. Jo, jasně. Díky, díky. Podle partnerky Gaje Tatuma. Jste v den jeho zmizení byli spolu. Můžete nám o tom něco říct? Jo. Byli jsme spolu popít a pak. Jsme si oba šli po svých. Myslel jsem, že se vrátil domů. Ale pak za mnou přišla Simona. Že ho hledá a... Je hrozné, co se stalo. Kde jste popíjeli? Kde? V baru Vík Signal na High Street. Ale pak jsem ho vzal do Vipers. Protože chtěl ještě pokračovat. Dobré fotky, jo, díky. Třeba tahle. Ta žena je na vícero fotkách. To je Cassie. Takže žádné výčitky. Že vám utekla s jiným. To byla jen spekulace. Jo, máte pravdu. Pardon. Co se podle vás stalo? To bych taky rád věděl. Viděl jste od té doby Stuarta Greena? Cože? Ovšem, že ne. Proč? Jen se říká, že ho viděli ve městě. Ale možná jsou to jen další spekulace. A co Cassie? Tu jste viděl? Ne. Od té noci. Jaký používáte aparát? Ptám se, protože můj manžel do toho teď fušuje. Nikon D4. Kdybyste řekl Pokémon, vyjde to na stejno. To je on. Ne, tohle je jen starý Canon. Který mám půjčený na... Omlouvám se, ale fakt už musím do práce. Další informace pro vás nemám. Jsem Simonin kamarád. Gaje jsem tak dobře neznal. No nic. Tady máte moji vizitku. Kdyby vás ještě něco napadlo. Kaylee. Jordne. Jordne, polož moje spotky. A už tu větu nechci nikdy říkat. Tati, on je úplně na zabití. Makáme na tom už dlouho. Je to děsně složitá choroška. Překáží nám, Jordne. My pořádáme taneční párty. To je ten tanec, co jste mi ukazovali. Mami, ty docela válíš. Docela válíš. Velká pochvala pro starou paní. Jen nám to kazíš, taťko. Ne. Důchodci tančí tady. To bude úžasný. Talíře. Harry. Omlouvám se. Jen jsem chtěl. Co tady děláš? Chtěl jsem vidět, jak žiješ. Kde jsi vzal mou adresu? U Greenova domu. Podíval jsem se do přihrádky spolujezdce. Je na techničáku. Já vím. Všechno v pořádku.
Jo, dobrý. Já jen. Jen ho pozdravím a odejdu, slibuju. Dobrý den. Těší mě. Zrovna odcházím, takže. Dave. Tohle je Harry. Můj učitel španělštiny z vysoké. Ano, jsem ten typ učitele, co chtěl. Být vždy oslovován křestním jménem. Typ Božan. Máte krásný dům. A krásnou zahradu. Moc mě těší. Nechcete se zdržet na brunch? Megan o vysoké nikdy nemluví. Rád bych slyšel pár trapných historek. Harry se nezdrží. Jen šel kolem. Díky za nabídku. Prosím. Moc byste mi tím pomohl. Nakoupil jsem proviant pro celou armádu. Ale moje máma nepřijde. Proč ne? Paráda. Tak pojďte dál. Za 20 minut to bude hotové. Buď hodnej. Koukej, tady to kazíš. Je to. A pak. Dobře. Nádhera. Krásný dům. Děti, to je Harry. Jeden z mých starých učitelů z vysoké. Dobrý den, jsem velmi starý a učitel. Říkejte mi strýčku Harry. To je Kaylee, Laura a Jordan. Tati, slaninu už přece nekupujeme. Prasata jsou chytřejší než psy. A chutnější. Bravo, Jordane. Vaše generace zachrání planetu. Díky. A nechá víc slaniny pro nás. Chci jen říct, že mě moc těší. A že vaše matka byla moje nejoblíbenější studentka. Jaký předmět jste učil? Španělštinu. Máma španělsky neumí. Vážně ne. Říkal jsem jí tohle. Sino lo usas, lo perdrás. Neví, co to znamená. Co nepoužíváš, to zapomínáš. Díky, že jsi mě nabonzovala, Kaylee. Musím jít. Bea mě vyzvedne. Co naše choroška? A já dělám brunch. To nevadí. Můžeš jít. Zatím ahoj. Užij si to. Adios, Kaylee. Tenhle obličej znám. Kdo tě nasral tentokrát? Nějakej šašek, co tvrdí, že byl matčin učitel španělštiny. Já chodila na španělštinu. Víš, že polo je kuře, ne. A víš, co je pola? Samička kuřete. Asi si to budeš muset najít. A hledej to podle obrázku. Beo. Takže vy dvě jste tanečnice. Ne, to je jen taková epka. Zkoušela jsem to. Nešlo to. Taky bys pohořel. Zkusím to. Znám to z desek. Co se pouštějí na gramofonu na kliku? Ukaž mu to. To je fofr. Odpočítáš to. 3, 2, 1. Levá, pravá. Levá, pravá, levá. Dobře. 1, 2, 3, 4. Raz. 2. Tak co? Bomba, strej do Harry. Jsme se hraní. Ne, tady. Tak jo. Na zdraví. Dej vědět, jak se ti daří. Zkusím se polepšit. Slibuju. Dobře. Díky za dnešek. Hannibal u s kroužkem ve zvěřinec. Díky. Jak jsi mě? Jsem Polda. Napíchl jsem ti telefon. Je to nelegální. Nikomu ani muk. Hlavně, že máš svou práci rád. Je to terminální stádium. To je mi moc líto. Já jsem s tím smířená. Měla jsem dobrý život. Kolik máme času? Přestaň. Tohle není nutné. Ale já chci. Tentokrát neuteču. Mě strach nenaženeš, sladká Loren. Chci ti dělat oporu. Kruci, za chvíli mi začne směna. Uvidíme se pak. Jo. To bych byla ráda. Moc ráda. Kdo mi vypil mléko? Už vím, kdo to fotil. Ray Levin. Viděla jsem v jeho bytě tiskárnu. Byly na ní vytištěny ty fotky, které nám někdo anonymně předal. Tiskárna.
Žádnou jsem tam neviděl. Trvalo ti 2 týdny. Než jsi všiml, že mám ofinu. No jo. Tak si ho předvoláme. Nejdřív mu svaž nohy. Když budete spolupracovat, bude bolest minimální. Kdo je ten váš svědek? V případu Carltona Flynna. Haló. Haló. Kdo je to? Kde je Harry? Tady sekretářka pana Satna. Je s klientem. Můžu mu předat vzkaz. Víte, že nejste zatčen, Raji, ale... Proč jste nám o těch fotkách nic neřekl? Nepřišla na to řeč. Dobře. Ano, poslal jsem je. Ale jen proto, že jsem chtěl pomoct. Kdy jste ty snímky pořídil? Toho pohřešovaného kluka minulý pátek. A tu krev v pondělí. Jen pro pořádek. Tuhle fotografii Carltona Flynna jste pořídil 16. dubna 2021. Tedy v ten týž den, kdy jste naposledy viděl živého Guye Tatuma. Chápu to správně. Teď máte příležitost, Raji, říct nám všechno, co se stalo 16. dubna. Všechno. I když si třeba myslíte, že už jste nám to říkal. Ten večer jsme šli s Guyem na skleničku. Napřed jsme si u mě dali pár piv. A skončili jsme ve Weak Signal. Jak jsem říkal. Ano, vojáku. A v jistém okamžiku jsem šel domů. Protože jsem vstával brzy do práce. A kdy nastal ten okamžik? V 10, možná v 11, nevím. Rozhodně to bylo před půlnocí. Guy chtěl pařit dál a já věděl, že se ve Vipers pořádá masopustní párty. Tak jsem ho tam hodil. Ale to bylo naposledy, co jsem ho viděl. V jakém byl stavu? V dobrém. Tak dost. Trochu opilý, ale nesmyslů zbavený. A co pak? Pak jsem. Znám ty staré rozvaliny za Vipers. Často fotím krajiny. Nejspíš jsem tam šel pořídit pár snímků. A pak jsem šel domů. Nepamatoval jsem si, že by v tom lese v noci někdo byl. Dokud jsem si další den nezačal ty fotky prohlížet. A neviděl ve zprávách toho ztraceného kluka. Vy si obvykle berete na pařby. Foťák za 3 litry. Ano. Beru si ho sebou všude. Tedy, brával. Prosím. Druhý den ráno mě oloupili. Sebrali mi foťák. Ale já si nahrávám fotky do cloudu. Takže jsem si je mohl projít. A tehdy jsem na jedné z nich uviděl Carltona Flynna. A co tu krev? Ne, já. Vrátil jsem se do lesa. Abych si to tam prohlédl. Říkal jsem si, že toho ten kluk možná jen moc vypil. A leží někde v bezvědomí, ale pak uviděl tu sem krev a vyfotil ji. A hned potom jsem vám ty fotky přinesl. Ta krev byla mimochodem Guyova. Ne Carltonova. Byl s vámi Guy Tatum v tom lese. Když jste fotil Carltona. Ne. Pardon, ta krev byla Guyova. Takže jste nám poslal ty fotky. Abyste nám pomohl. Moc nám pomohli. Díky za to. Jo, samozřejmě. Ale proč jste je posílal anonymně? Tomu. Tomu pořád nějak nerozumím. Někdo mě praštil přes hlavu páčidlem. Abych tu fotku nezveřejnil. Neříkám, že to bylo správné rozhodnutí. Ale nechtěl jsem se do toho namočit. Ale musel jsem vám ty fotky dodat. Určitě jste nezapomněl na něco. O Carltonovi nebo Guyovi. Ne. Chodíte do těch lesů často? Moc ne. Jen občas. Proč? Viděl jste tam někoho kromě Carltona? Člověk tam pořád někoho potkává. Nechápu, jak to myslíte. A co Stuart Green? Pohyboval se v těch lesích? Ne. Myslím, že ne. Viděla si jeho obličej. Když jsem se zeptal,
jestli viděl v lese Stuarta Greena. Co si o tom myslíš? Že lže. O čem? To si nejsem jistý. Ale lže. Ještě něco mám. Až tak zlý. Dej mi panáka. Policie si myslí, že... Myslí si, že jsem zabil Gaje. A že mám prsty ve zmizení toho kluka. A Stuarta Greena. Co když mají pravdu? Když mám zatmění? Vůbec netuším. Kdo jsem a... Nemůžu. Bože. Dal bych cokoliv za to. Kdybych si vzpomněl, co se tehdy stalo. Objevil ses tady. Ráno poté, co Cassie zmizela. Ses objevil tady. Byl si celý od krve. Byl si úplně mimo. Díval ses skrz mě. A pak si šel konečně spát. Spal si jak zabitej. Když ses probudil, nic sis nepamatoval. A musím ti říct, Raji, že od té doby ses změnil. Nevím, co se stalo, ale Ray předtím. A Ray potom jsou dva různí lidé. Je mi líto. Ale mám rád oba dva. Jak to, že jsi mi to celou dobu neřekl? Krucinál, co jsem udělal? Ty nejsi zabiják. Nevím, co se tehdy stalo, ale znám tě. Ty nejsi zabiják. Víš to jistě. Všechno je to propojené. Cítím to. To, co se stalo v lese. Ten pohřešovaný kluk. Gájův vrah. Jsem tím pojítkem já. Zjistil jsem ti tu poznávací značku. Díky, kámo. Čau. Ahoj, Nile. Platí dnes ta večeře. Až zítra, ne. Dneska má čtenářský klub. Já pitomec. Dobře, uvidíme se zítra. Jo, v pohodě. Měj se. Nile, zapomněl jsem něco ve sklepě. Můžu si proto dojít? Jo, jistě. Jsem tady, kdyby něco. Kde jsi? Vš, EV, pořádku. Nevěděla jsem, že máš SEKRETASKU. Zavolej 1001. Tohle je hlasová schránka detektiva. Michaela Bruma. Nechte mi vzkaz. Dobrý den, detektiv Broom. Tady. Cassie. Nemohl byste se zastavit u Harryho? Až budete moct. Jen ho zkontrolovat. Mám o něj velký strach. HANNIBALU s kroužkem V zvěřinec. Stuart Green. 19 HAZELTON starší. Livingston. Překlad titulků, Petr Putna.